Jako se dneska dělají remaky různých her, filmů či seriálů, tak mi napadlo, že by nebyl úplně špatný nápad udělat takový menší remake sám u sebe. A to udělat remake jedno z mých starších videí. A jak už název napovídá, video bude pojednávat o tom, jak funguje Aimasist a co to vlastně Aimasist je. A budu se přesně bavit o tom, jak obecně funguje Aimasist. Ne o tom, jak funguje Aimasist, když stojíte na místě. Hodně rychle vysvětlím. Jedná se o to, že aim assist se dá rozdělit na dvě kategorie, a to je aim assist na pravý páčce a aim assist na levý chodící páčce. Jedná se o to, že aim assist funguje na obou dvou těch páčkách. A jde o to, že u levý páčky, chodíš chodící páčky, aim assist dělá to, že bez toho aniž byste na tu páčku šáhli, on pronásleduje k rozhérem právě tu postavu. Jenže jde o to, že v každém kole of Duty funguje trošku jinak a nedá se to přesně určit, za jakých podmínek to 100% bude fungovat. Je to totiž hrozně random a nedá se přesně říct, kdy tohleto funguje a kdy ne. Takže proto se tady v tom videu o tom bavit nebudu, protože to nedá úplně nějak extra moc vyzkoušet a nedá se 100% říct, ne jak moc to funguje a kdy přesně se ten aim assist na té postavě zapne. Aim assist, o kterém já se dneska budu bavit, se týká čistě jenom pravý nebo mířící páčky. Tím pádem čistě jenom aim při samotném míření. No a co teda takovýhle aim assist vlastně teda ve skutečnosti dělá? Dělá to, že v oblasti nepřítele vám snižuje vaší senzitivitu. A to je v podstatě všechno. To by se měli nějaký hodně rychlý zhrnutí, co to vlastně aim assist je. Aim assist vám jenom snižuje senzitivitu v oblasti nepřátele. Názorně vám to ukážu. Mířím ze strany na stranu pořád dokola a jenom v té dané oblasti, kde je můj enemy nebo je nepřítel, tak se mi právě sníží senzitivita. Zároveň aim není to, že by mi ten aim automaticky domířoval na tu postavu, i když mířím třeba jenom milimetr já prostě vždycky mířím tam, kde mám krozer. Není to tak a e assist nefunguje tak, že by mi doměřoval automaticky na tu postavu. Já když prostě mířím milimetr vedle něj, zamířím milimetr vedle něj. A tohoto konkrétně něco, co si lidi hodně pletou s auto -aimem. Kdyby v Call of Duty byl auto aim, tak to udělá to, že mě to nenamíří milimetr vedle té postavy, ale namíří mi to přesně na tu postavu. A to je auto aim. Auto aim nerovná se aim assist. Aim assist a auto aim jsou dvě rozdílné věci. Aim assist je jenom to, že vám snižuje senzitivitu v nepřátelovo pole tak jak vidíte teď na pozadí. A právě tady v tady tom okruhu se vám sníží vaše senzitivita. Jenže nastává trošku problém, že Call of Duty Modern Warfare 2 má tyhle ty aim assisty 4. A každý má trošku jiný nastavení, každý funguje trošku jinak a každý má trošku jiný pole, právě kde se vám vaše senzitivita snižuje. Zároveň taky dva z těch aim assistů fungují tak, že ta levá páška na chození, která vlastně následuje enemyho, tak jak jsem to ukazoval na začátku, tak takhle nefunguje tím pádem jenom dva aim assisty dělají to, o čem jsem mluvil na začátku. Takže proto to v tomto videu ani nebudu vysvětlovat, protože jak říkám, je to strašně random, nefunguje to takhle u všech her, každá hra to má trošku jinak, takže proto nemá moc smysl se tady o tom bavit. Protože to je to takový hrozně random prvek právě aim assistu. A pak ještě po internetu koluje to, že střílečky na konzolích mají zvětšení Xboxy, což jak sami můžete vidět, není tak úplně pravda. Protože jsem schopný úplně v klidu namířit milimetr vedle postavy a netrefovat ho z jednoho jednoduchého důvodu. A to z takového, že na konzolích krátká a dobře zvětšené hitboxy nejsou jako aim assist a celkově míření není jenom o tady těch věcech, není to jenom o tom, jaký typ aim assistu si nastavíte, je to daleko komplexnější téma a daleko složitější. Toto video má sloužit jako základ toho, co vlastně aim assist je a jakým způsobem funguje. Pokud byste měli čerou náhodou zájem o nějaký komplexnější video ohledně aim a nastavení aimu a jak tyhle ty různý aim assisty fungují, tak mi to ještě tak napište dolů do komentářů a já se to pokusím dát nějak dohromady tak si to na závěr nějak zhrneme. Aim assist nerovná se auto aim a zároveň aim assist není ani aimbot. Aim assist jenom dělá to, že v oblasti vašeho enemyho tak se vám snižuje vaše senzitivita, třeba dejme tomu o polovinu. Zároveň střílečky na konzolích nemají zvětšený hitboxy, jak sami můžete vidět. A zároveň aim assist nedělá nic jiného, než že vám právě snižuje, jak už jsem říkal, tu senzitivitu. Ani vám ten aim nedoměřuje na nepřátelé, i když třeba míříte jenom milimetr vedle. Tak, a to by se měli pro dnešek všechno. Vás bych když tak poprosil, jestli byste mi napsali do komentářů, jestli vás tohoto téma zajímá víc nějak do hloubky. Jak říkám, když tak se ho pokusím zpracovat, když mi to nějakým způsobem půjde a budu schopný dát víc dohromady, tak to pro vás pochopitelně udělám. Děkuji moc všem za sledování toho videa, doufám, že se vám líbilo a pokud ano, tak víte, co máte dělat. Mějte se hezky a zatím čus. in close air. Target marked. Copy Phoenix 23. Our UAV is orbit in the area.